Ráda bych mezi námi přivítala Jakuba Richtára z Městské knihovny v Praze s jeho dnešní přednáškou. Vítejte, Jakube, mezi námi. Děkuji moc krát za pozvání, díky za slovo, jsem zase moc rád mezi vámi a těším se, že si budeme vyprávět o velké osobnosti českých dějin, ostatně jiné to vlastně ani nemáme v tom našem cyklu. Potom, pokud se domluvíme a budeme v tomhletom povídání pokračovat, možná vymyslíme nějaký ucelenější cyklus, který nějak pojmenujeme, zatím to je takové politici, kulturní osobnosti a další. Ptáte-li se, proč vytahuji zase dalšího politika, proč nepřednášíme o něčem kultivovanějším, abych tak řekl, zvlášť když člověk si čte denní tisk dnešní a vůbec sleduje všechny ty zprávy, vcelku smutné, tak mám pro vás dvě zprávy. Jedna je ta, že František Ladislav Rieger byl osobností velmi výraznou a politikem velmi charismatickým a vlastně díky svým vlastnostem ani politikem být nemusel, respektive dneska asi by těžko prorazil. Byl velmi dobrosrdečný, byl charakterní, dodržoval slovo a pokud tedy situace tomu chtěla, mluvil pravdu. Jak tady vyjmenovávám všechny ty charakterové vlastnosti, všechno celé to chování, které on uplatňoval v politice, tak asi si řeknete, že to je naprostý pandán teda dnešních politiků, naprostý opak. Já vám dám tedy za pravdu v tom, že František Ladislav Rieger by opravdu dneska asi těžko prorazil v té rvačce, v té dravé dnešní politice. Ovšem v tom 19. století byl jednou z ikon české politiky a vlastně zvláště od 60. až do 90. let 19. století to byl on, vůdce národa, který vedl tento národ, český národ, směrem k nějaké větší politické vážnosti v rakousko-uherské monarchii, v rakouské monarchii a později rakousko-uherské monarchii. To je ta první zpráva o takovém zvláštním charakteru Františka Ladislava Riegera, zvláštním charakteru, co se politika týče. A ta druhá zpráva je asi to, ptáte-li se, proč budeme dnes vyprávět opět o politikovi po Františku Palackém. Tak zaprvé je to trošku pokračování té přednášky o Františku Palackém od Chánovi Františka Ladislava Riegera. A za druhé bych chtěl citovat Karla Čapka, kdo se nezajímá o politiku, to je jako ten, který vstoupí do dravé řeky a nezajímá se o proud, který ho unáší. Tak to je asi citát, kterým bych dneska chtěl začít, to znamená, člověk by se o tu politiku měl zajímat, samozřejmě neměl by číst všechny ty zprávy několikrát dokola, měl by mít aspoň trošku přehled, co se děje a nějak na to zareagovat, nejlépe samozřejmě číst více zdrojů, aby si udělal nějakou představu. Tak to asi k tomu, tolik asi k tomu úvodu o Františku Ladislavu Riegerovi. Kromě těch charakterových vlastností, které jsem tu zmiňoval před chvílečkou, tak ještě současníci upozorňovali na jeho tvář, na jeho dobráckou tvář. On byl takový velmi, velmi klidný. Já to tady pokusím ukázat. Už to tady vlastně, já se pokusím ukázat jednu jeho fotografii, doufám, že to není příliš rozostřené a vidíte. A potom poprosím i moderátorku dnešního večera o takové průběžné sázení fotografií, pak když to půjde, děkuju moc. Ten František Ladislav Rieger, o kterém si dnes budeme vyprávět, tak stojí, pravda, trošku ve stínu Františka Palackého, svého tchána, stojí ve stínu Karla Havlíčka Borovského, svého spolupracovníka, budeme si o něm také vyprávět. A stojí taky dost neoprávněně ve stínu Tomáše Garrigua Masaryka. Neoprávněně tím nemyslím, že Masaryk by byl nějaká menší osobnost než František Ladislav Rieger, ale přece jenom Rieger byl zastíněn těmito osobnostmi a ne úplně správně. Touto dnešní přednáškou chci tento dluh Františku Ladislavu Riegerovi trošičku splatit. Na úplný závěr přednášky odprezentuji i knižní tituly, které se k Františku Ladislavu Riegerovi vážou a které bych byl rád, kdybyste třeba někdy dostali do rukou, protože půjde o velmi zajímavé tituly.
František Ladislav Rieger byl výborný řečník, skvělý organizátor, talentovaný politik už vlastně od roku 1848, ale i před tím rokem 1848 v době předbřeznové se snažil tu českou politiku nějak ovlivňovat, snažil se, aby ta měšťanská politika, měšťansko-liberální politika se vyrovnala té politice šlechtické, aby do politiky vstupovali nejenom aristokraté čeští, ale také měšťané z toho měšťanského stavu a aby ta čeština získala taky trošku jaksi punc toho zemského jazyka, aby nebyla tolik převálcována němčinou. To, že byl nejvýraznější osobností českého politického života v tom 19. století, to už jsem řekl a dokonce i v tom smyslu, že předstihl svého tchána Františka Palackého. František Palacký totiž na rozdíl od svého zetě Riegera nebyl úplně plnoprávným politikem. Byl to především, jak jsme se vykládali v té předchozí přednášce o Františku Palackém, politik, filozof, estetik, novinář, ale Rieger, jeho zeť, byl už vlastně od těch 60. let na hlavní pracovní poměr, abych tak řekl, především politik. V tom se trošičku lišili. Lišili se také v tom, že František Palacký byl především psavec a František Ladislav Rieger hlavně řečník. Takže oni se takto výborně doplňovali. Podobný zajímavý tandem, který velmi, velmi sehraný, tak tvořili Karel Havlíček, Borovský a právě František Ladislav Rieger. František Ladislav Rieger totiž nikdy příliš rád nepsal. On hlavně rád mluvil, ten jeho projev, k tomu se ještě dostaneme, byl velmi květnatý, velmi rázný, velmi promyšlený a opravdu tím projevem on osilňoval davy. Kdežto Karel Havlíček Borovský, případně František Palacký, radši psali, připravovali si své projevy především v písemné formě. Co k připomínkám Františka Ladislava Riegera, tak říkajíc všude kolem nás, tak já bych se především chtěl dostat k pomníkům, které můžeme najít po zemi české. Je to pomník na Kozákově, je to Riegerův obelisk v Hořicích, všechno tedy jaksi v jeho kraji, protože on se narodil v Semilech, k tomu se ještě dostaneme. Pomník v Semilech ostatně má a nesmíme zapomenout, aspoň já jsem tu v Praze, takže doma, takže nesmíme zapomenout na sochu Františka Ladislava Riegera v Riegerových sadech na Vinohradech. Dokonce se říká, když jsme ještě u toho řečnického umění, u toho úvodu, tak dokonce se říká, že to byl největší řečník v českých dějinách. Ono, když František Ladislav Rieger v roce 1903 umřel a konal se ten triumfální pohřeb, ke kterému se určitě ještě dostaneme v závěru přednášky, tak byl dokonce označen za českého Démosténa nebo českého Jana Zlatoústého. S těmito autoritami, s těmito úžasnými muži on byl srovnáván. Já tady budu s dovolením citovat teď ještě k tomu jeho hlasu, k tomu jeho projevu, který byl opravdu jeho takovým poznávacím znamením. Lahodný zvučný hlas, kterým byly přednášky řeči mluveny, je dokonalý soulad zevnějšího způsobu přednášky s obsahem. Plus samozřejmě ten pohledný zjev, to třeba to musíme taky zdůraznit. Dneska u těch politiků je to především pohledný zjev a nic moc v hlavě, nebo respektive nějaká touha po prezentaci, nějaké vnějškové a uvnitř nějaký intelektuální obsah příliš není. U Františka Ladislava Riegera to všechno bylo propojeno, on byl velký sympatiák až do vysokého věku velmi takového pěkného, sympatického zjevu. Ještě k tomu jeho řečnickému umění. Citaci opět. Nyní jste měl vidět Riegera, kdyby ho malíř zachytil v tom okamžení tu nejvelebnější postavu, kterou jsem kdy viděl. Hněv a vztek, lítost a pláč, uražení a hrůza najednou zableskly se v jeho tváři a jeho hlas se chvěl a čtěn hřměl. Rieger se třásl na celém těle. Vidíte, že on ty svoje přednášky, řeči poslanecké sněmovně či jinde opravdu velmi prožíval a strhnul posluchačstvo. A to i posluchačstvo, které nebylo naladěno právě pro česky, i české Němce, liberály, dokonce i opozičníky v tom českém klubu v poslanecké sněmovně, ke kterému se ještě
dostaneme. Prostě byl schopen získávat si vlastně posluchače, sympatizanty. Pavel Kosatík ve svém medailonku v knížce Čeští demokraté, po které už teď sahám, možná jste ji někde měli v ruce, jsou tam velmi výrazné osobnosti 18., 19., 20. století, samozřejmě František Palacký, František Klisa, Rieger, Havlíček, Albín Bráv, jsou tam pochopitelně Masaryk, Beneš i Havel a on, ten Pavel Kosatík, tu kapitolu, ten medailonek o Františku Ladislavu Riegerovi uvádí takovým jako motem, že František Ladislav Rieger spěl od porážky k porážce, což není úplně pravdivé, respektive ono to sugeruje takový neúspěšný život v podstatě takového Bčka, takového outsidera, ale jak uslyšíme v téhle dnešní přednášce, vůbec tomu tak nebylo. To 19. století české, jaké bylo, tak jak obecně řečeno. No tak šlo o takřka nepřetržitý kulturní a hospodářský vzestup. České země, pokud byste srovnali v první polovině 19. století a v jeho závěru, to 19. století František Ladislav Rieger opravdu zažil, on se dožil vysokého věku, narodil se v roce 1818 a zemřel v roce 1903. A kdyby nějaký pozorovatel, který by na to všechno hleděl, jak si z výšky, pozoroval české země v roce 1818, v roce Riegerova narození a pak se přenesl do roku 1903, tak naši vlast by vůbec nepoznal. Ten sukces, ten posun, ten úspěch byl tak ohromný, tak neuvěřitelný, že tomu ani nebylo možno uvěřit. Kulturní a ekonomický posun jistě určitě, ale ten nebyl následován úspěchy politickými. A s těmito politickými neúspěchy byl bohužel byla spjata osobnost Františka Ladislava Riegera. Nebyla to jeho vina, byla to trošku i vina vnějších nějakých faktorů, ale k tomu se jistě ještě dostaneme. Takže bylo to takové velmi, velmi nerovné. Kulturní, hospodářský zestup teda versus politické neúspěchy, politické boje v zásadě velmi neúspěšné. Taky je zajímavé k tomu Františku Ladislavu Riegerovi, ještě když mluvím o nějakém obecném úvodu, o obecných charakteristikách tohoto muže, této velké postavy českých dějin, pak je zajímavé, že z celonárodní autority byl vyvržen vlastně z národa českého, řekneme si proč, aby na konci života byl opět oslavován, když slavil 80. narozeniny v roce 1898 a taky v čase jeho pohřbu v roce 1903. Což je celkem signifikantní a celkem, myslím, že to vystihuje tu českou povahu, která je vlastně stále stejná. Pokud je tu nějaká výrazná osobnost, která přesahuje ten český průměr, tak ji potopíme, dehonestujeme, aby když slaví nějaké velké výročí a případně až zemře, tak ji vyneseme do nebes a velmi si ji pamatujeme. Ona se objevuje v památničcích, stavíme jí sochy, připomínáme si ji výraznými způsoby, ale za života to má ta osobnost velmi, velmi těžká. Těžké, pardon. A takových osobností českých byla spousta, mezi nimi i František Ladislav Rieger. Jenom chci říct ještě k Františku Ladislavu Riegerovi, pokud byste se ohrazovali, že mluvíme o politikovi a tak dále, že to budou vlastně propírané české politické dějiny 19. století. Ano, zhusta ano, po většinu, ale nesmíme taky zapomenout a nezapomeneme na jeho úspěchy jaksi ekonomické, na jeho úspěchy v kulturní sféře. On se přátelil s Máchou, přátelil se s Tylem, měl velmi mnoho známých právě v té kulturní obci, abych tak řekl, takovýmto nešťastným spojením. Takže nebyla to jednostranná osobnost politika. Což taky, abych ještě jednou a naposled snad aktualizoval, dneska vidíme velmi málo. Politik vstoupí do politiky, aniž by měl za sebou nějaké výraznější zkušenosti a je orientován pouze na posedávání v poslanecké sněmovně, případně v senátu a nemá
nemá z ústa žádné další zájmy, respektive není orientován nějak jinak než na politiku. A František Ladislav Rieger takovou osobností rozhodně nebyl. On byl znalý spousty jazyků, byla to skutečně velká persona nejenom tedy politického života, ale toho života kulturního. Byl zcestovalý, znal Evropu, takže v tomto smyslu ještě další plus k této osobnosti. S osobností Františka Ladislava Riegera jsou spjaté všechny osudové zásadní okamžiky českých dějin druhé poloviny 19. století, ať už jde o boj proti dualistickému uspořádání rakouské monarchie habsburské nebo vlastně deklarace poslanců na zemském sněmu od roku 1868, potom dále další a další události, k kterým se samozřejmě dostaneme. On byl i novinářem, začínal i jako novinář a přičinil se mimo jiné o vznik spousty novinových titulů, deníku Národ, deníku Národní listy, určitě znáte. V těch Národních listech působila spousta osobností, Jakub Arbes, třeba Jan Neruda, potom mnohem později třeba i bratři Čapkové, takže šlo o velmi ceněný a uznávaný titul, který, pokud vyprávíme třeba dějiny české žurnalistiky, vyprávíme tak vlastně i část, velmi důležitou část českých dějin. Krom toho, krom tady těchto oblastí, pracoval František Ladislav Rieger i pro povznesení drobného středního podnikatelského stavu, podnítil vydávání České encyklopedie a stál u zbudování prozatímního a národního divadla. Jsou to dvě instituce, pochopitelně. Takže zde vidíte, že ta osobnost Františka Ladislava Riegera byla velmi mnohostranná, velmi pestrá. A co chci ještě říct na závěr tohoto úvodu a vlastně to tak zopakovat, tu větu, kterou jsem řekl už na začátku přednášky, uplatňoval jako politik morální zásady, což není nějaká hyperbola, něco, čím bych chtěl nějak zvlášť šokovat, on takovým skutečně byl. A teď k začátku života Františka Ladislava Riegera. Riegerové to byl takový velice zajímavý rod, který se usadil na severu Čech, na severu východě Čech, na Semilsku. Taky Riegerové vlastně byli dost rozvětvený rod, Lomnice nad Popelkou, Hořice a další. Tam všude měli Riegerové mlýny. Byli to mlináři, kteří původně pocházeli nejspíše z Porýní a přes Norimberg a Prahu se přesunuli do toho na ten severovýchod Čech. Do českých zemí už ale přišli v 16. století, takže nemůžeme mluvit o tom, že František Ladislav Rieger by se nějak musel naturalizovat v českých zemích. Vůbec ne. Říká se také, že Riegerové jako německý rod v tom českém, té české části toho pohraničí, v tom českém, té české oblasti, toho Semilska, Hořicka, Lomnicka, že se prakticky hned počeštili, takže šlo o rod český navzdory tomu německému příjmení. Ty mlýny měly Riegerové v Bělohradě, v Lomnici nad Popelkou, v Novém Bydžově a říká se také, nebo aspoň se to v rodině Riegerů vyprávilo vždycky, že možná byly aristokratického původu. Proč tuhletu domněnku zmiňuju, tak ono by tomu prozrazovalo tomu aristokratickému původu Riegerovo vzezření, které už jsme si tady ukazovali, noblesní chování a také slabost pro aristokracii, se kterou vytvořil takovou zajímavou politickou koalici vlastně od 60. let 19. století a také hrdost Riegerů. Tak to by mohlo svědčit pro nějaký ten šlechtický původ, který oni v průběhu staletí ztratili, aby ho Riegerové na samém konci 19. století v roce 1897 opět získali. Oni získali baronát, oni získali titul svobodných pánů, takže mohli být bráni jako příslušníci vyšší české šlechty. Přičinění maminky, která měla dosti bohaté konexe, tak vystudoval František Ladislav Rieger gymnázium v Jičíně, nebo začal studovat gymnázium v Jičíně, aby se potom přesunul do Prahy, do Klementína, na staroměstské gymnázium, které mělo velmi dobrý zvuk, bylo velmi prestižní, už proto, že na něm vyučovali takové persony, jakým byl třeba Šafařík
anebo Josef Jungmann. Takže s těmito úžasnými osobnostmi, s těmito obrozenci té první vlny českého obrození, českého národního obrození, se potkával František Ladislav Rieger na tom staroměstském gymnáziu v Klementinu. Poté vystudoval práva a to je zajímavé, že tajně proti vůli svého tatínka všechno vlastně režírovala, všechno manažovala, řečeno dnešním jazykem, jeho maminka, která byla velmi taková činná a velmi, velmi energická. Takže ona mu zajistila vlastně i studování na té právnické univerzitě té Karlo Ferdinandovy univerzity. K té univerzitě se jistě ještě dostaneme. V chatu tu byl dotaz datum narození úmrtí. Já ještě jednou teda zopakuju. 1818 se narodil František Ladislav Rieger, zemřel v roce 1903. Takže, jestli dobře počítám, 85 let, jestli mě neklame moje početní mozkové buňky, které nejsou moc spolehlivé, ale asi ano, 85 roků. Dožil se teda na svou dobu velmi vysokého věku a za ten život stihl mnohé. Vrátím se k těm jeho studiím. On na těch studiích se ukázal jako velmi inteligentní student, který nejenom na tom gymnáziu, ale i na té vysoké škole dával kondice svým spolužákům. Na gymnáziu třeba doučoval latinu, dokonce vyučoval latinu, což je u studenta dneska bylo vcelku zvláštní. A na té univerzitě také dával kondice bohatším spolužákům, kteří mu za to pochopitelně platili a František Ladislav Rieger se takto nestratil v Praze. Jenom ještě k tomu finančnímu zázemí, když jsem se dostala k tomu placení za ty lekce, za to doučování, tak jenom bych chtěl říct, že on na nich nebyl úplně závislý. Na rozdíl od Františka Palackého, svého tchána, který přišel do Prahy jako velmi chudý, respektive potřeboval skutečně každý peníz až do toho svého sňatku s Terezí Měchurovou, dcerou statkáře, tak František Ladislav Rieger jako synek z poměrně bohatého mlynářského rodu, z bohaté mlynářské rodiny, úplně nemusel se dívat na každou zlatku, což pro něho jistě nejenom za těch studií byla velká výhoda. On pracoval potom absolvování práv, právnické fakulty, jako úředník u trestního soudu, ale nějaká právnická praxe nebo respektive vykonávání práva, tak to opravdu u něho bylo, čítalo pouhé roky, pouhých pár let. On pak se zapojil velmi činně, velmi rychle právě do té sféry politické. A už jako mladík, už v době předbřeznové, před rokem 1848. Já bych tady chtěl, ale pokud tady mluvím o nějaké politice, hned vlastně toto trošku popřít, protože on, krom toho, že se věnoval zasahování do těch politických záležitostí už v mladém věku, vlastně ještě před 30, což je taky v dnešní době takové celku zvláštní a neúplně časté, tak on se kamarádil s Karlem Hendrikem Máchou, jako jeden z mála lidí v tehdejší době ocenil v době vydání Máchova v roce 1836, jako jeden z mála rozpoznal genialitu tohoto tvůrce, protože na Máchu byla spíše házena špína, on měl rýmovat tak, jak se slušilo na správného českého vlastence, velmi jednoduše, pronárodně, ale Máj, ten kdybyste přeložili do holandštiny, do ruštiny, do španělštiny, tak se dá číst prostě na celém světě, je to úžasná věc. Sice na začátku je zmíněna nějaká českost, něco českého, ale to je vlastně jenom úlitba Máchovi, v podstatě cenzorovi z křižovnického řádu, který ten Máj cenzuroval a musela tam být jakási douška, zmínka o české zemi, pochopitelně ještě o nějakém vládnoucím trůnu a potom už mohl si jet vlastně po vlastní lince. Takže František Ladislav Rieger jako jeden z mála, a to nebyl nějaký studovaný, zkušený kritik literární, ocenil kvality Máje, Máchova. Kamarádil se, přátelil se ovšem Rieger také s Tylem, který asi svým takovým jako zemitým způsobem života, svou povahou byl Riegerovi o něco blíže než Mácha a byl zase jiného ustrojení básnického než zmiňovaný autor Máje.
Když jsme se dostávali k té jeho řečnické, k tomu jeho řečnickému umu Riegerovu, tak musím zmínit právě, že on spolupracoval již před tím rokem 48, ale i po něm s Karlem Havlíčkem Borovským, který byl lepším psavcem. Rieger to potom všechno zachraňoval a vylepšoval svým rétorickým uměním. Jeden psal prostě a druhý mluvil. Rieger se totiž nikdy nezbavil svého strachu, své neochoty ze psaní, z nějakého psaného projevu, což je velice zajímavá informace. Krom nějaké politické činnosti, krom podpory kulturních výbojů českých obrozenců, se Rieger podílel i na zřízení parity v Pražské průmyslové jednotě, o co šlo. Ta průmyslová jednota pražská, která podporovala vlastně podnikatele, nejenom začínající, ale snažila se vlastně i nějak jako manažovat jejich vzestup ekonomický, tak tam měli většinu Němci v době předbřeznové a Rieger se snažil, aby došlo k paritě, k vyrovnání mezi Čechy a Němci v tomto spolku, v této jednotě. Organizoval sbírky pro zřízení Národního divadla, o tom už jsme se tu letmo zmínili, a hlavně spolu založil také v roce 1844, tedy ještě v době předbřeznové, Měšťanskou besedu. Takovou zajímavou instituci, ve které se scházeli čeští obrozenci, aby rokovali o tom, jak prosadit české zájmy v habsburské monarchii. Takže před tím rokem 1848 především, jak se vládla aristokracie, měla tu vrch aristokracie a Rieger i další toužili potom, snažili se o to, aby ta měšťansko-podnikatelská vrstva se té aristokracii vyrovnala. Přišel rok 1848, revoluční rok 1848, známé jaro národů, a Rieger se podílel na jednáních mezi svatováclavským výborem, takové neformální vládě tehdejší české v roce 1848 a vládou ve Vídni. Takže vlastně ve 30 letech, narodil se v roce 1818, připomínám ještě, že ve 30 letech on se zapojuje skutečně do těch vrcholných jednání s tím vídeňským centrem, s vídeňskou vládou a přeneseně taky s panovníkem, tehdy ještě Ferdinandem prvním dobrotivým strýcem, známějšího později Františka Josefa I. Jednal také se zástupci frankfurtského sněmu, kteří, jak jsem řekl i v přednášce o Františku Palackém, nabízeli tomuto velikánovi, je Palacký, účast v tom frankfurtském sněmu. František Palacký svým slavným dopisem do Frankfurtu tuto účast odmítl. České země odmítl považovat za součást jaksi německého prostoru a snažil se, podobně jako Rieger, o federalizaci té rakouské monarchie, té habsburské monarchie. Rieger, podobně jako Palacký, spoluorganizoval slovanský sjezd, ten byl ovšem rozpuštěn a příliš úspěšný nebyl, a angažoval se také v ústavodárném sněmu. Nejdříve ve Vídni a potom v Kroměříži tento ústavodární říšský sněm měl jeden úkol, jak už vyplývá z jeho názvu, dát monarchii novou ústavu. Což se nezdařilo, ten kroměřížský sněm byl rozehnán v březnu roku 1849, ale František Ladislav Rieger v tomtéž roce, v roce 1849, proslul obhajobou základního občanského principu při rokování tohoto sněmu, a to, že všechna moc pochází z lidu. Už tam účastníci jeho řeči, jeho projevu ho velmi chválili. Ten projev byl považován za jeden z nejlepších, ale bohužel nebyl úspěšný. Jak říkám, ten sněm byl rozpuštěn a monarchii byla ústava oktrojována, to znamená, byla jí vlastně vnucená zvnějšku, nebyla to ústava jaksi demokraticky schválená, ale předepsaná. Předepsaná císařem a jeho kamarilou, to už císařem Františkem Josefem I. Na tom ústavodárném říšském sněmu, nejdříve teda ve Vídni a potom v Kroměříži, ještě před rozpuštěním tohoto sněmu, prosazoval Rieger federalizaci monarchie a liberální principy. Když byl tento sněm rozehnán, ptáte-li se, co František Ladislav Rieger dělal, protože on byl bytostným politikem a politika byla na dlouhé roky, vlastně na 11 let, ta
občanská politika, liberální politika zapovězena, byla zakázána, nastalo období takzvaného Bachova absolutismu, to jsou ty roky 1849 až 1860, takže vlastně 11letka, taková velmi dlouhá. Co mezi tím František Ladislav Riegl vlastně dělal? No, on to strávil činně, velice zajímavě, prakticky odjel do zahraničí na studia. Nejdřív teda studoval ve Francii a potom v Anglii, kde rovněž poznával tamní podmínky toho grinderského kapitalismu, toho anglického kapitalismu, té anglické průmyslové revoluce, od které opisovali vlastně všechny národy, všechny státy tehdejšího světa. Anglie tehdy v tomto měla velmi vrch. On taky se podíval, František Ladislav Rieger, v té době toho Bachova absolutismu do Manchesteru, který symbolizoval vlastně ten rychlý rozvoj anglického hospodářství, samou průmyslovou revoluci. A tam v tom Manchesteru došel vlastně k úplně opačným názorům, než také později slavný Friedrich Engels, nebo Friedrich Engels, chcete-li, který s kolegou Marxem vlastně tam to Manchesteru v těch továrnách přicházeli na ty své teorie, tak Rieger reagoval úplně jinak. Cituji. Moc průmyslu lidského ukazuje se být takřka neomezenou. Divy, jež každodenně před očima svýma ve fabrikách, na železnicích i na moři dítí se vidíme, jsou toho důkazem. Byl nadšený silou páry, radoval se z existence elektrické energie a říkal nebo tvrdil, že pokrok nejde zastavit. Psal, věk, jenž zbaví lidi starostí, se blíží. To jsou takoví ti lidé toho 19. století, kteří prostě doufali, že ten 19. věk, to 19. století završí celou tu lidskou historii, staneme se bohatými, spokojenými, oblaženými celou tou technikou, vším možným a to bude vlastně si konec lidských dějin a pak už bude jenom dobře. Spěje prostě lidstvo k těm světlým zítřkům a 20. století Riegerovi teda dalo pádnou facku takovou skutečně, která popírala všechny tyhle ty představy optimistické o tom dalším lidském směřování. Tady vlastně je i zmínka o tom, že ty podmínky těch dělníků v továrnách, nejenom teda ve Velké Británii a v různých fabrikách, jsou naprosto děsné, ale že se prohlubují už dost tak velké majetkové rozdíly mezi továrníky a dělníky. Nakonec však bude vytvořeno tolik, aby zbylo dost pro všechny, tvrdil František Ladislav Rieger po absolvování této cesty do Velké Británie. Tak my se nad tím dneska můžeme usmát, protože podmínky dělníků, dělnického proletariátu ještě dlouho byly velmi, velmi trudné. On po absolvování této cesty se vrátil, sepsal i takovou brožurku, takovou knížku politické hospodářství, kde se přihlásil vlastně k té liberální ekonomii nebo liberalistické ekonomii, správně bych měl říci. A na to navázal potom ještě v dobách Bachova absolutismu tou činností v Jednotě pro povzbuzení průmyslu v Čechách, kde zase se uplatňovaly tyhle ty ekonomické nové poznatky, nejenom přivezené z Velké Británie. On totiž, František Ladislav Rieger, za času toho Bachova absolutismu se musel orientovat na jiné oblasti, než byla zrovna politika. Takže tady jsme viděli tu Jednotu pro povzbuzení průmyslu v Čechách a následovaly další aktivity, velmi zajímavé, které jsme letmo zmínili už v začátku naší dnešní přednášky. Od roku 1858 začal Rieger s redigováním slovníku naučného. První svazek vyšel v roce 1860 a poslední v roce 1874. Ten slovník měl takové velmi zajímavé motto, které jistě se vám všem vybaví. V práci a učení jest naše spasení. Tady to heslo bylo potom vyhotoveno i třeba nad vchody do škol, do různých úřadů a tak dále, českých po hříchu. Bylo to takové české heslo té druhé poloviny 19. století.
Málo kdo už ví, že vlastně původně to bylo motto tady tohoto Riegerova slovníku. Na slovníku se kromě samotného Františka Ladislava Riegera podílela hromada dalších osobností, zmíním jeho tchána Františka Palackého, zmíním Karla Jormíra Erbena, zmíním třeba Jakuba Malého, známého novináře, historika, zmíním také v neposlední řadě Jana Gebauera, lingvistu, literárního historika a kritika. Mimochodem ten Jan Gebauer později s Masarykem spolupracoval na rozcupování o něch rukopisů dvou, které oba označili za sfalšované. To jenom k tomu Janu Gebauerovi, tak jako ještě douška poslední. Snažil se ovšem ještě o další aktivity, vrhl se do zakládání různých listů, vznikly listy Čas, vznikl list Národ, vznikly národní listy už prve zmiňované. Takže opravdu František Ladislav Rieger se věru nenudil během toho Bachova absolutismu, během těch 11 let. Poslední měsíce toho Bachova absolutismu byly ještě Františku Ladislavu Riegerovi osazeny tím, že byl sledován pravidelně policií jako osoba velmi nebezpečná, jak tu mám přímo citaci. Po návratu ze zahraničí, vracíme se o pár let zpátky, ještě po návratu ze zahraničí se zblížil s Františkem Palackým, ještě více než v tom roce 1848, a to zbližování pokračovalo vlastně i přes jeho dceru Marii, se kterou se v roce 1853 František Ladislav Rieger oženil. Takže vznikla taková velmi zajímavá dynastie, kterou jsme uvedli už tou přednáškou o Františku Palackém. Následoval jeho zeť František Ladislav Rieger, pochopitelně i Jan Palacký, Riegerův švagr, geograf a historik, který měl samozřejmě své potomky, a následovali i potomci Františka Ladislava Riegera, ke kterým se dostaneme v závěru přednášky. Mezi nimi byl i vlastně zeť Františka Ladislava Riegera, Albín Bráv, který byl této dynastie. Ano, tady vidíme prezentovat krásnou fotografii obou českých výtečníků, jak byli označováni v 19. století. To znamená, vlevo ten sedící, to je František Palacký, jistě poznáte, má šátek kolem krku, který zakrývá Palackého vole, na které nebyl úplně pyšný, a byla to taková estetický zákryt tohoto volete. A vedle stojící je František Ladislav Rieger. Poznáte na Františku Ladislavu Riegerovi, prostě, že to byl sympaťák. Vracím se zpátky k tomu. Sošná postava, elegantní postoj, břeskný pohled a skutečně elegán. Takže děkuji za tuto fotografii, která demonstruje spříznění Františka Palackého s Františkem Ladislavem Riegerem. Jak říkám, dostal jsem se až k Albínu Bráfovi, ten potom jako hlava české politiky už ne tak výrazná jako tchán, nahradil Riegera v čele staročechů, v čele české politiky závěru 19. století. K tomu Albínu Bráfovi se třeba ještě někdy dostaneme, ale tady bych chtěl jenom zmínit ten rodinný klán Palacký, Rieger, Bráv a pochopitelně i Palackého syna, Palackého vnučky a tak dále. Ke všem se dostaneme, slibuju, ale teď jsme vlastně na začátku těch 60. let 19. století. Ptáte-li se, čím byla ta 60. léta výrazná, nebo proč o nich tak hovoříme s mírným vykřičníkem, tak bylo to jednoduše proto, že byla znovu obnovena ústavnost. Totiž Rakousko prohrálo spoustu bitev, hospodářství se řítilo do hlubin a ta velmi autoritativní politika mladého císaře Františka Josefa I. dostávala ránu za ranou, a proto v roce 1860, respektive 1861, císař volky nevolky, neúplně ochotně souhlasil s návratem ústavnosti, o tu ústavnost se pokoušeli právě i Rieger s Palackým v tom zmíněném roce 1848. Pak byla ta 11letka trošku temná a teď se ústavnost znovu vracela. Já bych jenom chtěl říct, ještě než se dostaneme k těm 60. letům 19. století, takovou doušku k tomu Bachovu absolutismu. Někteří dnešní publicisté, novináři označují tuhletu dobu za normalizaci tehdejší, za dobu temná, za ztracená léta a podobně. Jistě tomu tak v mnohem bylo, i když s tou normalizací, pravda, to je trošku
To je trošku velká oklika, ale nesouhlasil bych s tím, že ten život byl úplně umrtven. Vemte si, že vznikla Erbenova kytice. Byla napsána babička a vydána někdy v polovině 50. let 19. století, právě během tohoto Bachova absolutismu. Takže nemůžeme tuhletu dobu zase úplně natírat na černo a hovořit o ní jako o něčem, co lépe přeskočit. Vznikaly právě i úžasné věci péčí Františka Ladislava Riegera. O zmíněném slovníku už jsem hovořil před chvílí. Jak ta 60. léta vlastně probíhala? Nejdřív to teda začalo říjnovým diplomem v roce 1860 a potom následoval tento říjnový diplom, následovala únorová ústava z roku 1861. Mocnářství bylo liberalizováno, císař souhlasil se vznikem Říšské rady, která vlastně bude schvalovat zákony a vlády, která bude této Říšské sněmovně, tomuto parlamentu odpovědná, tak jak tomu podobně je dneska. Ne náhodou se hovoří o 60. letech 19. století o takovém pravěku české demokracie nebo době, kdy se vlastně politickému řemeslu učili lidé, kteří potom udělali vlastně úspěchy nebo dosáhli úspěchů v tom století 20. Totiž ta éra ústavnosti pak už trvala až do roku 1913-14 vlastně do první světové války a během ní udělali kariéry mimo jiné i Tomáš Garrigue Masaryk či jiní politikové. Takže to je ten říjnový diplom, únorová ústava v roce 61. Ještě předtím ovšem 18.6.1860 František Ladislav Rieger a továrník Macháček byli přítomni na audienci u samotného císaře Františka Josefa I. Ptáte-li se, co s ním projednávali, jaký byl záměr této audience, bylo císaři předáno memorandum s českými požadavky, které sepsal právě František Ladislav Rieger. A 6. ledna 1861 došlo k další zajímavé události, jednání Riegerově v bytě historika Václava Vladivoje Tomka a s českým aristokratem Jindřichem Jaroslavem Klamem Martinicem. A trojice politiků, Jindřich Jaroslav Klam Martinic, František Palacký a František Ladislav Rieger, udávala tón české politice až do poloviny 70. let 19. století. Byl to takový trojlístek velmi vtipných, velmi inteligentních, velmi charismatických mužů. Možná si ještě o Jindřichu Jaroslavovi Klamu Martinicovi budeme vyprávět. A v tom bytě se upekla zajímavá koalice, zajímavé spojenectví. Mezi českými občanskými politiky, konzervativně liberálními, Palacký, Rieger a další, a českou nebo česky smýšlející aristokracií, kde měly být samozřejmě nejenom Klam Martinicové, ale i Lobkovicové, Černínové, Bukvojové, Schwarzenbergové a další šlechtické rody. Pokud si myslíte, že ta koalice byla trošku zvláštní, nepochopitelná, vlastně nesmyslná, protože český národ po celé 19. století opakoval, že vzešel z českých chaloupek, že jsme všichni přišli do té velké Prahy z těch malých českých vesniček a že jsme plebejským národem, tak potom pak proč tato aliance s českou šlechtou, tak bylo to trošku z nezbytí, protože česká politika těžko hledala nějakého spojence právě v té Vídni, v té vzdálené Vídni, a to jméno, ten vhodný lobbing pro ní mohli udělat právě český smýšlející aristokraté. Takže to bylo to zajímavé jednání v tom lednu roku 1861 v bytě Václava Vladivoje Tomka. Nakonec tedy tato aliance trvala velmi dlouho a byla velmi prospěšná českým politickým zájmům. V tom roce 1861 byl František Ladislav Rieger zvolený poslancem zemského sněmu a stal se vlastně na dlouhých 30 let vůdcem české občanské strany. Neplést s občanskou demokratickou stranou dnešní, s vůdcem té strany národní strany, které se později říkalo Staročeská.
přes 30 let vedl českou politiku. Formuloval program této strany, a aby v roce 1861, v tom magickém roce 1861, byl českým zemským sněmem zvolen do Říšské rady. Tehdy totiž probíhalo tak, že do Říšské rady museli být voleni ti, kteří zasedali v českém zemském sněmu. Byly to volby tudíž nepřímé z politologického hlediska, nebyla tam volba přímá do Říšské rady, nýbrž delegovaná z toho českého zemského sněmu. Takže František Ladislav Rieger uspěl nejenom v těch volbách do českého zemského sněmu, ale byl zvolený i do Vídně, do Říšské rady. A to, pokud vás zajímá, ve volebním obvodu Semily Železný Brod, to znamená v Riegerově rodném kraji. Ovšem ta politická práce Riegerova a dalších jeho souputníků se začala komplikovat. Totiž čeští politikové začali velmi brzo vyjadřovat ostrý nesouhlas se směřováním monarchie habsburské k centralismu a k německosti vlastně této monarchie. Byl to takový pozdní ozev toho josefinství, Josef II. Císař to nemyslel nějak jaksi jako útisk, ale snažil se dát už on, tedy té monarchii, nějaký jednotný jazyk a němečtí liberálové a vůbec i panovnický dvůr k té němčině samozřejmě inklinovali a to české politiky durdilo a neúplně uspokojovalo logicky. O koruně české, o zemích koruny české, nebo jak to říct, tak vlastně v tom říjnovém diplomu z roku 1860 ani v únorové ústavě z toho roku následujícího z roku 1861 nebylo ani slovo. Takže to bylo další velmi nepěkné překvapení, nemilé pro ty české občanské politiky v čele s Františkem Ladislavem Riegerem. Oni se uchýlili k takové zajímavé politické taktice. Přestali na Říšské radě pracovat ti zvolení čeští politikové a odešli vlastně z Říšské rady. Ten mandát Riegerův zanikl v roce 1863. Prostě proto, že tam nechodil, než tam nedocházel. Byla to taková zvláštní taktika už proto, že sice byla velmi výrazná, protože když tam neseděli čeští politikové, tak přece jenom lavice byly prázdné, bylo to velmi viditelné. Byla to viditelná deklarace nesouhlasu českých politiků s politikou tedy Habsburského dvora, Habsburské říše, ale velmi vhodná pro české Němce, popravdě. Protože ti měli logicky více prostoru. Pokud čeští politikové za sebou zavřeli dveře, pustili kliku těch dveří od Říšské rady, tak Němci si schválili, co potřebovali a po nějakých českých požadavcích a touhách bylo veta. Takže a problém byl i navíc to, co jsem zmiňoval na začátku přednášky, že František Ladislav Rieger měl charakter velmi nevhodný pro politika. Byl to hodný pán, uznával pouze nenásilné formy politické práce. Srovnejme s koncem 19. století, ano, kdy se poslanci v Říšské radě fackovali, byli, házeli po sobě židle, vytrhávali dveře z pantů, dokonce docházelo k rvačkám i mimo parlament. Takže v této době to byl právě Rieger, který byl tím konsenzuálním klidným politikem a protivníky chtěl udolat ne násilím, ne nějakými dehonestacemi, denunciacemi, pomluvačnými kampaněmi a jinými věcmi, se kterými se setkáváme do dneška, ale krásou řečnického slohu a silou své argumentace, což by mělo být vlastně původní gro politikovy práce, ale to už je halt to 19. století. Čas oponou trhnul a máme tu jinou politiku, jiné politiky, dosti drsnější a bezkrupulóznější. On k tomu těm jeho řečnickým projevům v českém zemském sněmu a později v Říšské radě ještě tolik. Jeho známým slovem, podle kterého byl poznán Riegerův projev, bylo slovo pánové, že ženy pochopitelně ještě nezasedaly v poslaneckých lavicích, bohužel. Takže vždycky pánové, prokládal to slovem pánové a oslovoval to auditorium tímto slovem, které pravidelně sázel do toho projevu a vždycky to říkal pánové, s takým opravdu jako důrazem a tím nedovolil těm poslancům, těm politikům usnout a neposlouchat ten jeho projev.
Dokonce právě kvůli tomuto jeho retorickému mistrovství a vůbec i kvůli jeho charakteru, musíme poznamenat, ho uznávali i jeho nepřátelé nebo jeho konkurenti. Karel Sabina, radikální diplomat, nebo později mladočeši, němečtí liberálové, dokonce i císařský dvůr oceňovali Františka Ladislava Riegera, ale prostě byla to politika. Museli mu oponovat. Ale František Ladislav Rieger byl skutečně osobností klidnou, která se s tímto vyrovnávala velmi dobře. A ještě pár citací o Františku Ladislavu Riegerovi tu mám pro vás, abyste si dokázali, kromě samozřejmě obrazového doprovodu, za který děkuji, tak abyste si dokázali udělat představu, jak ho viděli jeho současníci. Tak třeba Antal Stašek, spisovatel Antal Stašek, vzpomínal, kdekoliv se zpívalo, ať ve zpěváckých spolcích, ať soukromě, všude bylo slyšet Není muže nad kováře, píseň, k níž slova složil Rieger. Tady vidíte, že to nebyl jenom politik, ano. Dokonce textoval písně. Ať se zavadilo o jakoukoliv otázku, pokaždé vyplaval Rieger na povrch. Byl takřka všudy přítomný František Ladislav Rieger v těchto letech, jak jistě tušíte z tohoto citátu. Své první osobní setkání s ním si Stašek zapamatoval doslova takto. Zase cituji. Spatřil jsem statného, impozantního člověka, z jehož každého slova, z každého posunu se ozývalo heslo Nedejme se. Vanula z něho sugestivní síla a odvaha, jež se šířila i na ty, kdož s ním besedovali. Je-li pravda, co jsem kdesi četl, že vrcholem životního umění je spojovat v zevnějších projevech hrdé sebevědomí s vlídnou zdvořilostí, byl Rieger takovým umělcem, píše Antal Stašek. Takže tady vlastně doplnění k tomu popisu charakteru Riegerova. Nebo Josef Holeček, později velký protivník Františka Ladislava Riegera. Tady vidíte vlastně, že ódy na něj skládali jeho protivníci, což v dnešní době taky není vůbec nic samozřejmého, ba naopak, stává se to ve velmi omezených případech. Holeček píše, byl to krásný a představitelný muž, který už pouhým zjevem svým uchvacoval. Ignát Hermann, slavný spisovatel, novinář, psal, mluvil, ne, hlaholil jako zvon, až se v nás rozechvívala každá žilka, každá čiva a jeho zjev nám vyrůstal v obrovské rozměry. Dokonce i šlechtic Bedřich Schönborn, český smýšlející šlechtic, se kterým Rieger spolupracoval, napsal, nebo zmínil se o, cituji, podivuhodně lahodně znějícím Riegerově hlasovém orgánu. Tady ještě vlastně k tomuto jeho řečnickému mistrovství, ve kterém úplně zašlapal vlastně svého tchána Františka Palackého, který ne úplně rád mluvil. Ještě historik K.B. Mádl zmíním tady. Zdá se, jakoby se byl Rieger sám na ní celým svým životem a konáním formoval. Mluveno je o Riegerově hlavě. Tak mohutná její lebka, tak myslivé její vyklenuté čelo, tak důmyslné a nyní vlídností životního mudrce prozářené oko, tak rázovitý a širokohřbetý nos, to je opravdu, to jsou slova dnešního dne, bych řekl, tak i dnes rozhodná ústa a rozložitá energie brady. Energie brady, taky velice zajímavé spojení. Byl to Čech každým coulem, poznamenal další Riegerův současník Hugo Traub. A to je asi zatím z těch citací všechno. Děkuji opět za obrazový doprovod k tomuto, abyste viděli tedy ten širokohřbetý nos a rozložitou energii brady. Takže to jenom k tomu, vážil se ho velmi třeba i Karel Kramář, další výrazní politici, Tomáš Garrigue Masaryk, k jeho citátu se ještě dostaneme v závěru dnešní přednášky. Ta pasivní rezistence nebyla úplně jaksi účinná, notabene nedodržovali ji všichni, třeba Moravané v čele s Alojzem Pražákem byli proti a později se začala ozývat kritika. Právě z těch liberálnějších pozic, z pozdější mladočeské strany. Ta národní strana celočeská se později rozpůlila v roce 1874 na Staročechy a na Mladočechy. A ti Mladočeši v čele s bratry Grégerovými, s Karlem Sladkovským a s dalšími vystupovali
proti Riegerovi velice tvrdě. Vystupovali, začali proti němu vystupovat už v roce 1863 kvůli ne úplně podle nich správnému postoji Palackého a Riegera, vlastně kvůli polskému povstání proti ruskému záboru, proti ruské vlastně okupaci, protože Polsko samozřejmě neexistovalo a Poláci, značná část Poláků žila pod ruskou vládou a konalo se povstání polské proti této ruské uzurpaci v roce 1863 a Palacký s Riegerem se tvářili velice neutrálně. Nevyslovili se vlastně vůbec nijak a mladočeši, pozdější mladočeši, radikální teda členové té národní strany se proti tomu postavili. Šokem dalším bylo rakousko-uherské vyrovnání v roce 1867. To už skutečně byla doba velmi, velmi smutná, protože vlastně celá ta česká politika tímto dostala velkou ťavku, velkou facku, zatímco Maďaři nebo Uhři dostali v podstatě svůj stát, to Rakousko se změnilo na Rakousko-Uhersko, na dualistickou monarchii, jejíž jejím spojníkem byly vlastně jenom ministerstva obrany, financí a panovnická hlava, František Josef I., tak Češi nedostali v podstatě vůbec nic. A to přesto, že v rakousko-pruské válce v předchozím roce, v roce 1866, osvědčili velkou věrnost Habsburskému trůnu, Habsburskému domu, nebyli odměněni, byli stále považováni za jakýsi rušivý element. Český jazyk měl být prostě opečováván v nějaké jaksi jenom etnografické bázi a pěstován tak nějak ve volném čase, ale hlavním jazykem měla být němčina. S ním se také Češi nemohli smířit. Nastala potom v roce 1867 logicky radikalizace české politiky a vyústila toto vyrovnání, toto zklamání z té vídeňské politiky vůči Čechům do dvou cest Františka Ladislava Riegera a Františka Palackého. Za prvé teda do Paříže, do Francie za Napoleonem III., císařem, synovcem známějšího Napoleona I. Bonaparta, tak potom na Rus. Pouť na Rus v roce 1867 se konala a české národní hnutí se přihlásilo vlastně k té slavianofilské politice. Přihlásilo se vlastně k tomu Rusku, což nebylo úplně pravda šťastné. Konalo se táborové, nebo vzniklo i táborové hnutí, ty poutě na hory, na kopce, kde různí řečníci potom promlouvali k zúčastněným a to především o těch politických požadavcích českých. Ale nebyl to poslední neúspěch, toto rakousko-uherské vyrovnání. Následoval rok 1871 a neúspěch těch fundamentálních článků. Mělo jít vlastně o trializaci říše, mělo vzniknout vlastně Rakousko, Uhersko, Česko a nevzniklo. Následoval další neúspěch, proti byli nejenom rakouští Němci, ale i velkoněmci, potom v tom německém císařství, ale i Uhři. Žádný z těchto elementů prostě nesouhlasil, aby Čechům byl dán větší prostor, větší svoboda ovlivňovat své věci, své politické záležitosti a proto tento krach fundamentálních článků. Historik a publicista Michal Borovička vydal nedávno, je to čerstvá knížka, voní Novotou, knížku právě, která se těm fundamentálním článkům věnuje v edici Dny, které tvořily české dějiny, nakladatelství Havran. Tak doporučuji taková malinká knížečka, která je už k dispozici. Česká politika se tedy vrhla na záchranu té českosti, českých politických záležitostí. Jak toho ale dosíci? Jednání s německými liberály nepřinesla úplně úspěch. Proto se Češi vlastně orientovali na ty rakouské konzervativní politiky. Znovu přišla na pomoc česká aristokracie, česky smýšlející aristokracie, aby tedy byla vytvořena jakási koalice, která by mohla tyto české požadavky prosazovat. Ještě předtím ovšem došlo k úmrtí Františka Palackého v roce 1876 a on jako předseda těch staročechů předal tedy žezlo jiným a o to žezlo se tahali František Ladislav Rieger s
se Stanislavem, s Janem Stanislavem Skrejšovským, což je velmi taková opomenutá postava českých dějin, o něm možná nikdy příště. Každopádně Skrejšovský se blamoval několika aférami a předsednictví staročechů spadlo do klína tedy Františku Ladislavu Riegerovi v tom roce 1878. To ale byl Rieger na pokraji rezignace vůbec na politiku jako takovou. Byl velmi zklamaný, Češi neprosadili vlastně vůbec nic. Proto tedy se konaly ty různé pokusy o navázání kontaktů s jinými politickými subjekty. Až v roce 1879 vlastně Eduard Taaffe, konzervativní rakouský politik, původem z irského šlechtického rodu, vytáhl Čechům trn z paty a vznikl spolu s tím německým konzervativním táborem, s tou stranou, takzvaný železný kruh pravice, do kterého Češi vstoupili a stali se vládním subjektem, což bylo něco naprosto neuvěřitelného a po těch neúspěších politických i nepředstavitelného. Následoval Riegerův návrat do Říšské rady na to konto, kde Češi založili český klub, ve kterém byli zúčastněni staročeši, mladočeši, česká šlechta a také moravští poslanci. Dokonce Alois Pražák, představitel Moravanů, se stal nejdřív ministrem bez portfeje a později ministrem spravedlnosti. Takže Češi, konečně respektive Moravané, dostali svůj díl odpovědnosti, svůj díl moci, svůj díl vlivu. Konečně, nutno říci. A v tomto období, kdy Češi mohli mnohé říci vlastně k tomu politickému provozu v Habsburské monarchii, došlo několika dalším zásadním věcem. Třeba 1882 rozdělení Univerzity Karlovy byla rozdělena na německou a českou část. České pochopitelně Češi dostali vrch a více se prosazovala ta česká věda, české bádání, české školství. Takže bylo to velmi, velmi zajímavé období, ovšem, které bylo znova rozrušeno aférou, takzvanou drobečkovou aférou, o které jste možná slyšeli. František Ladislav Rieger měl prý říct, je to nepotvrzeno, je to možná mýtus, ale měl prý říct. Když se nám nepodařilo vymoci svá práva jedním rázem, pasivním odporem, musíme je nyní sbírat po drobtech, i kdybychom ty drobty sbírati měli pod stolem. Měl říct František Ladislav Rieger, jak říkám, není to potvrzené, nikdo to tenkrát nenahrával, žádné diktafony ještě nebyly a jiná záznamová zařízení, takže možná to byl jenom výmysl mladočechů, respektive opravdu náboje pro mladočechy, aby mohli sestřelit Františka Ladislava Riegera z jeho postu, protože se do něho velmi pustili za takzvanou drobečkovou politiku, kterou prý měl prosazovat. A hřebíčkem do rakve politické Františka Ladislava Riegera byly punktace. Pokus o německo-české zprostředkování, velmi stručně řečeno, protože už skutečně přetahujeme mírně, omlouvám se za to, velmi stručně řečeno, v punktacích mělo jít o rozdělení českých zemí na německé a české kraje, kde měly ta či která tedy národnost vládnout a měla mít tedy odpovědnost ten který politický kraj. A to pochopitelně nebylo v přímém rozporu s tou státoprávní politikou, že země koruny české jsou prostě jedna entita geografická a punktace šly rozhodně proti tomu a navíc mladočeši protestovali proti samotným jednáním s českými Němci. Oni byli Němcožrouti a rozhodně nesouhlasili s tím, aby Češi v pozici převládajícího národa v českých zemích jednali s Němci, kteří Čechy měli vydírat. To je prostě mladočeská radikální politika. Nicméně punktace skutečně byly tečkou, punkt jako tečka, bod, tečkou za tou velmi bohatou kariérou Františka Ladislava Riegera. Ještě abych tak řekl, zase dostanu se k tomu, že Češi nemají své velikány rádi a pokud je rádi mají, tak až po jejich smrti, leckdy až dlouho po jejich smrti. Tady o Františka Ladislava Riegera cituju Jana Vašatého, poslance Českého zemského sněmu, který označil Františka Ladislava Riegera za jeho jednání o punktacích, označil za bídného zrádce. Bídný zrádče, zvolal Jan Vašatý. Tak to je ten vděk, který byl adresován vůdci národa Františku Ladislavu Riegerovi. Rieger se stahuje do ústraní, odjíždí
do Říma na takovou cestu delší, kde jsem měl částečně rekreovat, částečně to byl takový aktivní odpočinek i vzdělávací. A vynořuje se opět až v roce 1898 při oslavě svých 80. To je zase další obrat, ve kterém jsou Češi vynikající, protože František Ladislav Rieger sklidil velké ovace při příležitosti svého jubilea, svých kulatin. A protože národ mezi tím zatratil mladočechy, jeho oponenty, takže zase se to obrátilo. Dokonce, a to je taky v dnešní době velice situace neuvěřitelná, 100 000 Čechů se podepsalo pod pamětní list, který vůdci národa předali zástupci českých politických stran, kterých už v této době bylo přece jenom více. A byl přirovnáván, jak už jsem byl pravil v začátku přednášky, k velkým rétorům minulosti, k Démosténovi, k Janu Zlatoustému a dalším. Byl prostě vynášen do nebes. Byl mramorizován, jak by řekl klasik, a tato mramorizace pokračovala po jeho úmrtí v roce 1903. Nejdřív se konal teda triumfální pohřeb, kterým upřímně dle mého národ chtěl trošku smít svoji vinu za očerňování teda Františka Ladislava Riegera a chtěl se takto omluvit za předchozí ústrky. Chci jenom říct, abych nekončil s tou politickou částí přednášky nebo s tou politikou velmi černě, tak chci jenom říct, že právě to už jsem zmínil v předchozím výkladu, že naproti politickým neúspěchům fungovaly i úspěchy v kulturní sféře, kulturní úspěchy. Otevření toho prozatímního divadla, národního divadla, částečné zrovnoprávnění češtiny při úředním jednání, při úředních jednáních. A je třeba říci k tomu roku 1903 a k úmrtí Františka Ladislava Riegera asi tolik, že nebylo a není pro českou společnost úplně plně dobré, že Rieger ve své politice téměř nenašel pokračovatele. Prostě do dneška asi výměme z toho, dejme tomu Tomáše Garrigua Masaryka, případně Václava Havla, ale nenašel ve své konsenzuální, klidné politice svého pokračovatele, což asi vidíme i dnes, že na sílu to prostě nejde a těžko dneska hledat podobnou osobnost politického formátu. Dokonce ještě tady bych měl citovat v posledních minutách své přednášky i Tomáše Garrigua Masaryka, měl bych a chci, který řekl, před čím se všichni sklánili, byla láska a věrnost Riegerova jeho politickým ideálům, neúmornost jeho práce, jeho osobní poctivost a nezištnost. To řekl, dejme tomu, můžeme označit následovník Františka Ladislava Riegera Tomáš Garrigue Masaryk. Ještě k Riegerovi, dostáváme se pár let před jeho úmrtí. V roce 1897 byl za svou politickou činnost povolán do panské sněmovny Říšské rady, do takové horní sněmovny lordů, by se dalo říci dneska, a povýšen na barona, na svobodného pána Riegera. K rodinnému životu už jenom posledních pár vět, protože k těm postavám, které tu budu jmenovat, bych se chtěl dostat v některé z dalších přednášek, abychom tak pokračovali v tom vyprávění o Palackého a Riegerově klanu v úvozovkách. On měl dvě dcery, Marii a Libuši. Marie si vzala pana Červinku. Marie Červinková Riegerová potom vstoupila do českých kulturních dějin jako spisovatelka, librettistka. A Libuši Bráfovou, která si vzala již zmiňovaného Albína Bráfa. A právě ona uchovávala dědictví svého dědečka, svého otce. Zpřístupnila ten McNevenovský palác, dneska vlastně v Palackého ulici, kde žily tyto dvě rodiny Palackých a Riegerů pospolu. A angažovala se tady ta Libuše Bráfová také v ženském hnutí. Byla to feministka vlastně tehdejší. A potom měl František Ladislav Rieger se svojí ženou Marií rozenou Palackou syna Bohuslava Bohuše Riegera. Bohuš Rieger, tak toho často můžeme zastihnout v různých encyklopediích, kompendiích, tak Bohuslav Rieger byl právníkem a historikem. Taky velice zasloužilá osobnost. Ještě poslední douška úplně už nakonec. František Ladislav Rieger nebyl jenom
politikem, nepřičinil se jenom o vznik Prozatímního a Národního divadla, ale byl, působil i v takové trošku přízemní činnosti, byl to velkostatkář. On v roce 1862 zakoupil velkostatek Maleč, na kterém docela zdatně hospodařil, a je to nedaleko Chotěboře na Vysočině, připouštím, nebo ještě doplňuji k tomu. A dodám ještě úplně poslední větu, zámek byl restituován Riegerovým potomkům v roce 1994 úspěšně. Tak a úplně na závěr, ještě než předám slovo vám s případnými dotazy a musím doplnit omluvu za to, že trošku dneska přetahuju, tak ještě ty knihy slibované. To jsou ty čeští demokraté, kde je i medailonek Františka Ladislava Riegera. Článek o Františku Ladislavu Riegerovi najdeme i v této knize Osobnosti českých dějin. Velmi čtivá věc. A k Riegerovi jako takovému asi dvě nejlepší knihy. Nejdříve sborník z konference, která se konala. A to je František Ladislav Rieger a česká společnost druhé poloviny 19. století. Vidíte na titulní obálce i jeho sochu. Jsou tam různé články, nejenom teda o Riegerově politické činnosti, ale i právě o činnosti hospodářské, jako cukrovarníka v Malči, jako toho hospodáře na tom malečském statku, jako korespondenčního přítele hraběte Lobkovice, o jeho pomnících pochopitelně a dalších jeho činech. A úplně na závěr, jako tečka dnešní přednášky, rozhodně nejlepší kniha o Františku Ladislavu Riegerovi, to říkám s naprostou jistotou, a to je kniha historika, již bohužel zesnulého, ale vynikajícího Roberta Sacka, Rieger, konzervativec nebo liberál, ptá se Robert Sack v této své úžasné knížce. Tak a to už je všechno. O čtvrt hodiny jsem přetáhl tu dnešní hodinu s českou historií. Moc se omlouvám a předávám slovo vám, posluchačům, s dotazy, připomínkami, ohrazeními či něčím podobným. A děkuju moc krát za pozornost. Takže vidím tady nějaké potlesky. Spíš pokud se chcete někdo zeptat, nebojte se dát v tuto chvíli nahlas, nebo právě pokud chcete oponovat třeba s něčím. Tak, Dohnalovi se tam dávají nahlas, tak povídejte. Neslyšíme. A jestli jenom bych měl žádnej, bylo to perfektní, ne, opravdu. A objektivní, opravdu, protože mám dost, když pátrám, tak ten Riegel měl takovou prostě nálepku staročecha, jakoby, jak se to řekne, dehonestující, že ano, no, ale tohle mělo úroveň. Jenom já se zeptám, že zase se blíží další výročí, že jenom stručně, bude Havlíček se slavit 200 let, co zase vyrobějí naši. Jestli nepřipraví. Ale mně se tam líbí u toho právě Havlíčka samozřejmě celý. Mám takovou bychli, která byla perfektní, ale byla vytištěna, vydána před 100 lety. A tam on jako, jak se tak jako zesměšňuje, že český národ 300 let úpěl, jo, tak to jako nikdy Havlíček ani jsem přesvědčen, ani Riegel nikdy něco takového nepoužili, to používají, no, nebudu jmenovat, ale on tam právě krásně, ten Havlíček říká nikoli, v době už trvá už 200 let ponižování ze strany Habsburské říše. To je přesně, myslím, to je vystížené. To je vše, jinak nemám nejmenší. Děkuju za připomínku, díky za dovětek. Děkuji. Mimochodem, ještě bych chtěl říct, pardon, ještě se do toho trošku vlomím. Vy jste zmiňoval toho Havlíčka. No. Já o něm chci přednášku pochopitelně udělat. Chtěl bych totiž po Palackém a Riegerovi ještě zmínit Havlíčka a další osobnosti toho 19. století velké. Takže s Havlíčkem se počítá, to jenom pro vaši informaci. Určitě bude. Domluvíme se s organizátorkami.
Dobře, já mám totiž, až se můžu, zase hrůzu, co zase vytvoří naši televizní. Doufám, že to teda nic podobného, jako byla Božena Němcová. Ono to jenom k tomu zpracování. Ono Němcová i Havlíček byly dost takové osobnosti nonkonformní a velmi těžko uchopitelné a cokoliv se o nich vytvoří, to je vlastně nepřesné. Jo? Ne, do žádného mustru vlastně nejsou z toho být umístěny, takže pokud vznikne něco o Havlíčkovi, souhlasím s vámi, bojím se toho zpracování a bojím se, co se z Havlíčka vlastně stane, protože to, co o něm bylo napsáno po jeho smrti, to je hrůza. To je prostě hrůza po tom roce 56. On byl zbošťován a dělán prostě svatým takřka a on takový rozhodně nebyl. Byl to nejlepší český novinář dosud, já jsem o tom přesvědčen. Peroutka, kterému těžce šlape na paty, ale nebo případně Tigrit, ale to opravdu, ty jsou až podle mě na tom druhém, třetím místě. Havlíček do dneška není docenenou osobností a pokud se o něm natočí nějaká televizní série, souhlasím s vámi, bojím se výsledku, opravdu. Protože v 21 letech, jo, ve 30, v jaké měl... Chce jako, koukat. Úžasný. Takže se těšíme na Havlíčka. Já taky a těším se na vás hlavně. Díky. Ještě tam paní Lidka má ruku nahoře, tak nevím, jestli si chce na něco zeptat, ať se dá, když tak nahlas. Možná, že to jenom, že tím chtěla jenom říct, že dává palec nahoru. Paní Lidka. Tak asi nic. Takže pokud byste neměli už žádné další komentáře nebo něco, tak já bych navrhovala tady Jakubovi zase velmi hlasitě v rámci možností, to znamená tak to zatleskat, protože prostě ta přednáška byla zase skvělá. Děkujeme moc. A budeme se těšit na další. Děkuji za pozornost. Díky moc. Další nás čeká ještě tento měsíc, nepletuli se. Ke konci měsíce tam máme za 14 dní nějakou ženskou přednášku nebo ženské téma. Určitě. Je to Inka Bernášková, bojářka česká, dcera Vojtěcha Preissiga, výtvarníka, grafika a jedna z nejodvážnějších žen vůbec celé historie. Úžasná postava, o které vznikla i nedávno knížka beletristické zpracování jeho života. Já na tuhle přednášku vás velmi zvu. Takže to máme 19. května od 17 hodin zase. Ano. Jinak ten program máte všichni v chatu, takže můžete... Ti z vás, kteří nechodíte pravidelně, tak se můžete podívat v klidu, si to pročíst a přidat se k tomu, co vás bude zajímat. Ještě jednou díky a nashledanou. Díky, nashledanou, mějte se hezky, hezký večer. Mm.